Tak jsme velmi zvědaví na duel dvou týmů, kterým se aktuálně velmi daří, a samozřejmě také hráčů, kterým se daří. Hned vidíme ty první dvě pětice proti sobě. Díváme se na Matěje Sýkoru, jeden z dvojice hlavních rozhodčích, Oldřich Hejduk, který řídil i první letošní vzájemný duel, kdy Sparta doma Pardubice roznesla 7-1. Ale to bylo po restartu sezóny na začátku listopadu. Teď jsou Pardubice v úplně jiné fazóně. A hned na úvod tedy setkání útoku, které hodně bodují v poslední době. U Sparty to není žádné překvapení, zvlášť po té, co Řepíka s Horákem doplnil ještě Vladimír Sobotka, ale proti ním trio Poulíček, Pavlovič, Blimel také velmi efektivní pro svůj tým v posledních týdnech. No ale musíme být jenom útočníku. Hned na první střídání proti sobě dva obránci, kteří letos opravdu září. Martin Jandus, který teď má kotouč, a je to opravdu šok, který by před sezónou nikdo nečekal, že tenhle obránce v tuto chvíli povede hodnocení plus minus celé extraligy. Plus 20 pro tohoto spartianského obránce. Takže jestli na jedné straně máme kometu Matěje Blimla, tak na té druhé je to jednoznačně obránce Martin Jandus. Robert Kousal, ten měl letos velmi neplánované krátkodobé přerušení sezóny, nejenom kvůli koronavirové pandemii. No, abych doplnil ten úvod z obránci na druhé straně, je to samozřejmě Jakub Nakládal, který potvrzuje, jakou posilou je po svém návratu pro Pardubice. Robert Kousal teď získal puk ve střední pásmo. A vypadá to, že uvidíme první přeslovku, protože přes David Tomášek, jeden z ex-pardubických hráčů, v sestavě Sparty ho fauloval. Přes tu, řekněme, bruslařskou nedokonalost hlavní rozhodčí nejprve zvedl pravici, pak se samozřejmě rychle chytal ledu, aby tam nespadl. Tady ještě jednou podražení, když já osobně si teda myslím, že Kousal zakoupil sám. Těžko říct, ale já tam ten faul tak úplně nevidím. No, takhle. Ukazoval. Ať se pojď. Ať se pojď. Jo, takhle. Kdo je vyloučen? Tu poradil, ale rozhodčí možná. No, mohli jsme ty hráčů, kteří mají zkušenost s tím opačným klubem, kde jsme v líce. Tady máme ještě jednou ten zákrok. Dejme to. Tak je tady pardubická přesilovka, číslo jedna v dnešním zápase. Pardubice celé extralize mají osmou efektivitu svých přesilovek. Bude o jejich využití. Mají dva třígolové střelce, Jana Mandáta a Vladimíra Svačinu. Jakub Nakládal teď u kotouče, Paulovič. Před brankou byl Poulíček. Takže kompletní první pětice. Doplněná. Ještě o Roberta Kousala. Nakládal. Je to Ondřej Roman, který doplňuje ten první útok, tedy Pauloviče s Poulíčkem a Blimlem. Ondřej Roman, který po nepovedeném angažmá ve Finsku týmu Ilves hraje teprve svůj čtvrtý zápas za Dynamo. Nakládal. Posté brání s Andrejem Kudrnou. Tam také Matuš Sukel. Tam je potom Němeček a Jandus Kamara. Další z důvodů, proč se Pardubice tak zvedly. Je to tak časté, že se povede nákup zahraničního hráče v průběhu sezóny, ale v případě Antonyho Kamary to opravdu Pardubicím klaplo skvěle. Mandát. Mikuš. Mandát. Kousala se, ale puk odráží až za modrou čáru. Kamara. Ale puk mu sebral Michal Řepík. V posledních čtyřech kolech tým Richarda Krále vždy využil alespoň jednu přesilovku. Je Zlínu a Plzní dokonce dvě. Ondřej Vála. Dal se ale do problému, to kvůli práci Romana Horáka, který teď s Michalem Řepíkem ukazuje své zkušenosti. Našetřili teď spoustu času, ale teď už to bylo pět. Řepík teď trošku ty zkušenosti nějak neviděl. On to přehlédl situaci, že už se hraje 5-5 pro toto vyhození, pro to zakázané uvolnění. Řekl bych, že se i Horákovi omlouval.
Je to dnes souboj dvou velkých osobností našeho hokeje. Bývalého skvělého obránce mistra světa z roku 1985, Miloslava Hořavy. A muže, který mimo jiné až do loňské sezóny byl nejlepším střelcem v historii třineckých ocelářů, Richarda Krále. Poslední dva roky se ale před něj dostali Jiří Polanský a Martin Růžička. Horák. Horák padá a uvidíme také první spartanskou přesilovku. Tedy tu nejnebezpečnější hrou v početní výhodě v celé extralize. A zatímco při prvním vyloučení rozhodčí spadl, tak teď se nám tam trošku zamotal mezi dva hráče. Kuriozní situace, ale tady o tom vyloučení nemůže být řeč, protože Vála minul kotouč a Horákovi ta hůl zůstala mezi bruslemi. Tady je to krásně vidět, on neměl vůbec šanci dál pokračovat. 27 využitých přesilovek, to jsou opravdu skvělá čísla Sparty. Na úvod je to ta druhá přesilovková formace. Robert Říčka na vhazování proti Patriku Poulíčkovi. No a další z těch ex-pardubických hráčů na ledě, který letos prožívá opravdu skvělou sezonu, Jan Kuchtele. V těch předchozích sezónách, které zničily zranění anebo různé cestování, kdy začal v zahraničí a potom se vracel na Spartu, tak letos Jan Kuchtele opravdu zatím skvělý ročník. Teď kombinuje modré čáry s Košťálkem, Pech. Zhrávka na Rouska, se ještě vrátil zpátky Kříčkovi. Znovu Robert Kříčka, Pech. Kuchtele si hledá svoji pozici a už se dostává mezi kruhy, ale ten kotouč nakonec končí na holi Matěje Blimla. Káš Pech se ale vrátil. Pro jakéhokoliv spartianského hráče, kterého za poslední období vezmete, tak má skvělou bilanci. To platí i pro Lukáše Pecha. 10 bodů za posledních 8 kol. Díky tomu je v top 5 nejlepších nahrávačů extraligy. Teď už je tu ta elitní formace. Tedy Horák s Řepíkem, Sobotkou, doplnění Davidem Tomáškem a obráncem Martinem Jandusem. Tomášek. Jandus. Znovu Tomášek. Za poslední dvě sezóny dva vítězné góly proti jeho bývalému týmu, tedy proti Pardubicím. Teď brání s Paulovičem, Mandátem, Hrádkem a Zdráhalem. I v těžké pozici Řepík přihrál Jandusovi, Sobotka. Jandus, Sobotka, Horák, Sobotka, Jandus, víte před ním Pavlovič, Řepík. Si Spartané chtějí trošku otevřít prostor tou výměnou pozice a to přesně vyšlo. Michal Řepík se najel mezi kruhy a tečoval ten kotouč od Davida Tomáška. Čas 5.53, 28. využitá přesilovka Sparty v sezóně. Nádherná kombinace, kdy vlastně Pardubice měli velice dobře vykryté ty střelce, jenomže najednou se tam objevil Řepík v tom uprostřed toho boxu, dostal krásnou střílenou, takovou prudkou přihrávku od Tomáška. Ta obrana nemůže pokryt úplně všechno a ve chvíli, kdy Spartani dokážou přesně kombinovat a ještě si u toho měnit místa, tak je to strašně složité, strašně komplikované a Pardubice tak přicházejí o parádní sérii. 9 zápasů nedostali v oslabení gól až dnes. Pro dnešní duel je zajímavý tím, že je to souboj týmů, které tu úspěšnou sérii mají díky tomu, že téměř pravidelně dávali první gól v zápase. Takže bylo jasné, že se to podaří pouze jednomu týmu a tím je Sparta. Michal Řepík za posledních 14 kol nebodoval pouze ve dvou zápasech. Teď potvrdil svůj přehled přesilovce. 12. gól a 27. bod v sezóně. Dotahuje se tak na svého parťáka z formace Romana Horáka. Kudrna. Holend. Mikuš. Hraje Mikuš jako obránce. Nejlepší nahrávač svého týmu. Je obraná dvojice, nakládal Kolář, ukončí na domácí střídačce. Odehráno 6 minut a 53 sekund,
tom souboji, kdo dá první gól, se to nakonec podařilo Spartě, která to dokázala po desáté za posledních 11 kol, tedy dostat se do vedení 1-0, a to díky souhře Davida Tomáška a Michala Řepíka přesilovce. Lukáš Pech teď uspěl proti Ondřeji Rohlíkovi na vazování. Pavel Kantor zatím vlastně neměl nebo nemá žádný těžký zákrok a už jeho tým prohrává. Tohle bylo spíše nahození ze středního pásma. Ještě jednou ta gólová kombinace. Nenechte se mýlit, to, jak Řepík dokázal nasměrovat ten puk, to vůbec není jednoduchá záležitost. On musí do té přihrávky vložit čepel tak přesně, aby puk letěl nad rameno golmana, ještě k pravé tyči, zvládl to bravurně. 7 gólů v přesilovkách, potvrdil svoji pozici hlavního zakončovatele kombinací právě v početních výhodách Michal Řepík. 7 ze svých 12 branek dal právě v téhle herní situaci. Domácí teď tímhle obloučkem získali vazování v útočném pásmu. Na to, Martine, nevypadá tak jako důležitý faktor hokej, ale je vidět, že oba týmy tu dlouhou sérii mají, protože prostě dávají první goly zápasu, že se dobře naladí, vyhrávají první třetiny. Já to s to vnímám ještě výrazněji v tom, že vlastně nikomu nepomůžou fanoušci. Na chvíli, kdy třeba Mužstvo prohrává ze začátku gol, fanoušci ho dokáže probudit, zvednout, letos nic takové nastat nemůže, tak je ten význam první gólu ještě větší. A možná i proto Sparta vlastně získala téměř stejně bodů doma i venku. Opravdu letos se tenhle rozdíl velmi stírá. Buchtele. Od té doby, co přišel do Sparty, tak je proti Pardubicím velmi produktivní, proti týmu, se kterým získal 2 extraligové tituly. Jestli svoji sbírku rozšíří i dnes, a mohlo se to stát už teď, kdy přihrával Rouskovi. Rousek teď ve zdánlivě jasné situaci ještě vracel puk Buchtelemu. Buchtele znovu kotouče, Rousek, a je to 0-2. Tak Jan Buchtele bude proti týmu, se kterým slavil velké úspěchy, bodovat i dnes. Čas 8-0-2 a Sparta vede 2-0. A zrovna jsem chtěl říct, že kluci se asi moc včera dívali na hokej, co předváděli Američani. A nakonec Spartěni byli natolik v pohybu, že dokázali se k těm pukům odraženým zase znova dostat. Tohle už bylo jasně překombinované. Tomášek si tam ještě hlásil další přihrávku, ale tahle kombinace už byla parádní. Jarousek nečekal. Z takového rychlého zpracování poslal ten puk pod horní tyčku. Kantor v tomto případě je naprosto bezmocný. Krásná kombinace. Pardubice byly strašně statické v té obraně. Tam vlastně zmrzli díky tomu, že tam bylo spousta zakončení, spousta přihrávek, takový zmatek, že nestihli vůbec reagovat. No, asi sen každého trenéra. V této fázi sezóny má teď Sparta 4 hráče, kteří mají dvouciferný počet střelených gólů. Takže teď se k ním přidává právě i Lukáš Rousek svou 10. trefou. Útočník, který do příchodu Vladimíra Sobotky hrál v té první formaci s Romanem Horákem a Michalem Řepíkem. A teď naopak v útoku s dvěma ex-pardubickými útočníky Davidem Tomáškem a Janem Buchtelem, který vstřelil druhý gól hostů v dnešním zápase. Tak uvidíme, jak Pardubice zareagují. Po tom minulém zápase Patrik Poulíček, myslím si, velmi
trefně popsal, čím se liší Pardubice současné od těch na začátku sezóny. Říkal, už se nesesypeme, pokud prohráváme, pokud dostaneme gól vyrovnávací. Prostě jsme sebevědomější. Tak dnes asi uvidíme, jestli to platí Pardubice. Už jsme to viděli v těch předchozích zápasech. Pardubice vystupují úplně jinak. Tam je několik faktorů, které je zvedly, krom té výměny trenérů, které si mluvil. Bála. Trefil tím nahozením Dvořáčka. Cukela se odrazil zpátky na pardubického, ale pouze na chvilku. Kudrna. Andrej Kudrna se dostává před Kantora a backendové zakončení nakonec jeho kréna. Na duše Sukela, Košťálek, rychle k němu celé to mandát, ale Košťálek drží pásmo. Rychlá předávka na Sukela od Dvořáčka. No tak zatím v souboji týmů, které prožívají skvělý měsíc, Sparta dominuje. Zakázané uvolnění, Vladimír Svačina už nemohl bojovat o ten kotouč a tady ještě jednou ta poslední šance. No, nebylo to špatné, ale Pardubičtí tam dobře dobruslili, takže tam už nebyl moc prostor na nějaké lepší zakončení. Tady máme Davida Dvořáčka, to pevná součást spartianských útoků vlastně po loňské sezóně, kdy odehrál 36 zápasů, letos to vypadá ještě na výraznější porci. Brněnského odkovance. Pro Pardubice nepříjemnost, protože jeden z jejich obránců je bez hokejky, což je vždycky ještě větší komplikace. To Jan Zdráhal, zatím nikdo z kolegů útočníků hůl nedal, protože ta situace je teď velmi nepříjemná pro domácí a velká šance Lukáše Pecha po přihrávce od Tomáše Šmerhy. Pech. Sparta zatím opravdu velmi sebevědomá tím pohybem v útočném pásmu i teď. Kdy to sice není přesilovka, ale Pardubičtí jenom sledují, jak se ten puk posouvá. Další velká šance. Teď minul Martin Jandus po odkrytou bránu. Pech. Jandus. Šmerha. Pech. A další obrovská šance. Kantor teď. Skvěle vychytal obránce Davida Němečka. Tak oba obránci, kteří teď byli na ledě, měli velkou šanci. A na druhé straně Matěj Machovský, po té, co v posledních minutách jenom sledoval, co se děje u protější branky, teď musel být pozorný proti šanci Ondřeje Rohlíka. Z ničeho nic, to byl takový blesk z čistého nebe. Všichni už byli unavení, dlouhé střídání. A Rohlík naskočil čerstvý ze střídačky, proto tam dostal tu přihrávku a tady ještě jednou obrovské šance, které zlikvidoval Kantor. Říčka měl prázdnou bránu, Jandus měl prázdnou bránu a tady tohleto Němečkovo zakončení, to klobouk dolů, to je nádherný zákrok, který předvedl Kantor. Na druhé straně Ondřej Rohlík, který před dvěma týdny v Litvínově dal svůj první extraligový gól, mohl přidat už třetí, protože se gólově prosadil i v minulém kole proti Zlínu, takže velmi zajímavá pasáž a tomuto muži musí teď Dynamo děkovat, že je to pouze 0-2. A ještě jednou, tady to je krásná přihrávka, přičíslení 2-1. Škoda, že Rohlík nemá trošku víc zkušeností, tam to stačilo jenom dloubnout na lapačku, protože Machovský šel dolů a byl v tom slajdu z leva doprava. Přijít nějaká pomalejší rána nahoru, těžko by mohl reagovat. Pádal. Hráč extralize podle počtu zblokovaných střel, to je hlavní statistika Jakuba Nakládala. Mikliš, Poulíček, Pavlovič. Vláda už je také v útočném pásmu, proti němu Buchtele, Klimo. Ale hned se mu věnoval Lukáš Rousek, Polášek. Rousek, znovu domácí Pavlovič. Kolář rychle předal Blimlovi. Kolem kole proti Zlínu. Oba předvedli krásnou souhru, kdy Blimlo přihrával Janu Kolářovi na jeho první gol v sezóně. Sobotka. A počkal si, až ze střídačky přijede Řepíš. Sobotka nakonec ten puk přeci jenom dostal.
na Michala Řepíka při signalizované výhodě hostů. Velmi zajímavá situace. Sobotka byl sám v pásmu, čekal a dočkal se. No, hlavně dokázal obejít tři protihráče, co pak čekal, ale nádherná akce. Tam bylo strašně důležité, že ať byl faulovaný, tak nespadl. Pokračoval dál v akci, přestože na něm visel protihráč. Řekl bych, že on by se možná uplatnil v těch 90. letech, kdy tohle to nebyl faul. Nádherná akce, dokázal z toho souboje vyjet jedním, dvěma rychlými kroky, pak ještě objel Kantora. Michal Řepík měl spoustu času si pohrát s tím pukem, trošku se mu to tam zamotalo kolem tyčky, ale měl opravdu hodně času. No a zatím to tedy spíše připomíná ten první letošní duel 7. listopadu, kdy Pardubice na Spartě prohráli 1-7, ale tam góly začaly padat až ve druhé třetině. Je to zatím opravdu dominance Sparty, když je pravda, že ta šance Ondřeje Rohlíka mohla vývoj výrazně změnit. Michal Řepík, nabízí se mu Roman Horák a Pavel Kantor. Další zákrok. Tak je to sice 0-3, ale Pavel Kantor uštětil minimálně další tři branky. Řepík má dva góly v dnešním zápase, znovu je u kotouče. Sobotka, bylo hodně prudké pro Horáka. No, ale byl tam zase úplně sám u té levé tyčky. No, zatím Pardubice nepřipomínají tým, který může dokonce útočit na rekordní série v historii klubu. Bude o samostatnou českou extraligu v počtu vítězství v řadě. Jandus teď se dostal trošku do problémů. Začínající 14. minutě. Dáka před branku na Svačinu. Rána Vály, kterou vyráží Machovský. No, první lepší pasáž Pardubic. Doteď byli Spartané všech puků dřív, všech soubojích dřív. Teď trošku náznak tlaku. Šance proti Machovskému. Pro Richarda Krále. Skončuje po 16. Pardubice v této sezóně, samozřejmě on už tady působil na přelomu let 2015-16, kdy střídal na lavičce Miloše Říhu mladšího, ale sám také sezónu nedokoučoval, potom přišel Petr Dreisaitl. Je první začátek pro tým, který má v zádech 7 výher v řadě. Sparta, ta je zatím na nejlepší cestě, aby budovala i v 9. utkání po sobě. Teď zablokovaný pokus Ondřeje Rohlíka. 6 minut a 10 sekund do konce první třetiny. V duelu týmu, které se vezou na vítězné vlně, zatím jasně dominují hosté 3-0. Tak Michal Řepík má ještě spoustu času, aby dosáhl svého druhého hattricku v kariéře v extralize. A tady ještě jednou naskočil ze střídačky, viděl, jak Vladimír Soborka motá proti hráče. Přijel si tam k tyčce a tak, jak jsme ho chválili za to velmi komplikované zakončení, které musel opravdu vypilovat. Tak tady ale byla taky trošku komplikace, když hledal ten dobře, ale tu si udělal sám. Pak se zasmáli hezky s Vladimírem Sobotkou, té no, historce. Podeď by ne, protože ta akce Sobotky byla opravdu exkluzivní. Takže Michal Řepík už je na 13 gólech. Tomáš Merha. Novou sezónu, ve které kombinuje starty za Slávy, Kancelize a za Spartu. Nejvyšší soutěži. Blimel. Vždy Miklišem, pak už si puk vzal právě Tomáš Merha. Říčka. Co dnes také může dostat už na dvouciferné číslo v počtu gólů. Týmu jediný zásah. Mikliš.
Sparta je druhá v tabulce, ale rozhodně letos nemůže tvrdit, že by jí nepotkávaly problémy s obránci. Je vlastně v tuto chvíli Tomáš Dvořák mimo sestavu, Tomáš Pavelka, Jan Piskáček, i proto dostávají v posledních kolech velký prostor Mikliš, Poizl, samozřejmě Martin Jandus, který se opravdu... Pozor, ale tohle je velmi kuriozní branka, kterou si Spartané dávají doslova sami. Tak jsem zvědavý, kdo byl vlastně posledním pardubickým hráčem, který se dotkl kotouče, asi Robert Kousal. Takový dárek teď dala Sparta svému soupeři. Machovský rozehrával a trefil svého spoluhráče. Trefil brusly v ránce a od té brusle se odrazil od špičky. To je velmi kuriozní situace. Už bylo Martina vidět, jak se Ondřej Mikliš rozlížel, co pak udělá s klukem vlastně, kde čekal, má spoluhráče. On čekal, že mu to Machovský nahrne za bránu. Špatná komunikace. Tady jednoznačně on si musí křiknout. Matěj Machovský se rozhodl, že radši bude rozehrávat sám a nerozhodl se úplně správně. Tak tohle byl opravdu ukázkový vlastenec, ale ten hokej samozřejmě v zápise být nemůže, takže každý gól je připsán konkrétnímu hráči. Tak teď Machovský už rozehrál výrazně lépe. Hala, zády má Řepíka. No a Řepík se dostal ke kotouči. Dal Horáka. To si nakonec vyřešil, zdráhal. A Svačina vytečoval puk z obrané třetiny. Jandus. Super, neměl puk pod kontrolou. Znovu Martin Jandus. Kolář. Se Dvořáčkovi a z velké dálky prověřil Machovského. Cukel. Jandus. Dvořáček. Rychlá předávka Cukelovi. Kolář. Jandusovi přeskočil hůl, ale ještě dostane Němečka pod tlak a nakonec je Hozanovka. A to byla zajímavá pozice a šance, kterou teď měl Ondřej Matýs. Byl blízko svému třetímu extraligovému gólu. 21-letý chovanec Žďáru nad Sázavou Ondřej Matýs. Šmerha. 3,5 minuty do konce úvodní třetiny. Pech. Mikliš. Brankou byl ještě Šmerha. Spartianská řada zůstává v útočném pásmu. Mezitím jí stihli i částečně vystřídat. Už je Říčka. Pech. Kolikrát tečovaná rána Tomáše Šmerhy. Tak ještě jednou bojovnost a sebevědomí Pardubice, co se ukázali. Tam ten puk, to vypadalo takové beznadějné a nakonec Němeček pod tlakem nestihl ten puk odehrát do bezpečí a bylo to jenom velmi těsně. Ondřej Matýs zkoušel přehodit Machovského ramenu. Tele. Košťálek. Kalina. Buchtele. Kalina. Rousek. Jednou dotlačí Vála. Poulíček. Liml. Ještě nedostal puk z obrané třetiny. Dnes takový velký problém Dynama. Buchtele. Tomášek. Buchtele. Až to vypadá, že domácí se dostanou do středního pásma. Poulíček. Blimel. A Machovský. No, myslím, že pro Pardubice ještě dobrý závěr tohle střídání a tady. Špatná komunikace. Když si musí křiknout, nech mi ten puk za bránu. Kousal tam sice tlačil na Mikliše, ale samozřejmě puk za bránku by byl bezpečí.
Sence branky označen Robert Kousal, který nahazoval ten puk na Machovského. Konkurenčně jeho nejkurioznější gól z těch čtyř v letošní sezóně. Mandát. Kousal se tam teď přetlačoval s Němečkem. Znovu Mandát. Napádal. Mandát. A hodně prostoru. S ním jenom levou tyčku. Sobotka. Řepík. Horák. Znovu hledal brankou tentokrát Davida Dvořáčka. Kousal. Znovu mají po hosté Ondřej Mikliš. Hození Poláška, které vytečoval do ochranné sítě Pavel Kantor. A když je tahle spartianská lejna na ledě a v útočném pásmu, tak si musí Pardovišti dát velký pozor, protože to, ta kontrola kotouče tak, aby se obránci nemohli dostat puku, nemohli je zatlačit k mantinelu, je výborná. Vladimír Sobotka se snažil ještě tečovat. Myslím, že netečoval, protože to by bylo těsně na úrovni horní tyčky. Nakonec Kantor helmou vytěsnil ten puk mimo tyče. Košťále. Kudrna. Šťálkovo nahození, které bylo dlouho skryto tím Pavla Kantora. Mikuš. Posledních 7 kol Pardubice v prvních třetinách dostali jeden jediný gól od Vítkovic, ale dnes jim opravdu ta úvodní 20-minutovka nevychází. Teď se jí snaží ještě zakončit úspěšně v útočném pásmu na hození Ondřeje Vály. Takhle. Dobrej Kudrna. Jak se mu nepovedl ten hit, který plánoval. Roman se vyhnul na poslední chvíli, ale tam stačil před mantinelem zabrzdit, nešel tam úplně po hlavě. Flashback na fazování proti Matýsovi, ten byl úspěšnější. Sparta má mimochodem jako tým druhé nejlepší vhazování, celkovou úspěšnost všech svých centrů. Jeden zákrok pro Matěje Machovského v samotném závěru. Matěj Machovský byl aktérem té velmi kuriozní situace, díky které Pardubice snížili na 1-3, ale jinak hosté naprosto dominovali, hlavně díky Michalu Řepíkovi, který dal 2 góly. Sparta vede v Pardubicích po první třetině 3-1. Těžko říct, jestli ta první třetina Richardu Králové trošku nepřipomněla ten jeho debut, ne, tedy úplný na pardubické střídačce, tedy první zápas, kdy koučoval Pardubice v rámci letošní sezóny, protože tehdy jeho tým prohrál první třetinu 2-4, takže tam to bylo hodně divoké, ale nakonec ten zápas Pardubice dokázali otočit, tak uvidíme, jaký bude vývoj dnes. Tady začíná druhá část, Matěj Blbl, Kotouče. Kolář, Poulíček. Jardus ani Němeček ho netrefili, ale David Němeček se dostává k puku. Také kolem Matěje Blimla. Sobotka, dostal přihrávku na paty, toho využil Blimlo. Nakládal Kolář. Tady si klepe o přihrávku Poulíček ve středním pásmu, ale přišla kombinace přes Pauloviče. Tomášek. V letošních vzájemných duelech vítězné góly Sparty proti Pardubicím David Tomášek a Jan Buchtele, tedy velí útočníci Dynama.
Kamara. Jeho zadovka, tu ale sebral právě Buchtele a o mantinel. Ten odraz dopadl jinak, než počítal, chtěl nastartovat Rouska. Už Buchtele před Kantorovou brankou a znovu dostával puk od Tomáška. Rousek. Se přes Kamaru nedostal do další šance. Kousal. Zemí od Holenda. Red Holland. Bojuje se Sukelem ve středním pásmu. Mandát. Dále. Nekrutný kotouč pro Kalinu. Tohle Svačina nemůže do pásma, hluboko v něm je Ondřej Machala. Říčka teď jednou z mála tvrdších střetů s Houlandem. No a ten souboj pokračoval a nakonec to bude trest pro spartianského útočníka. Red Holland se ještě drží za tvář. Vidíme druhou pardubickou přesilovku v zápase. No, možná řekl bych takové typické pro letošní sezónu. Těch osobních soubojů je výrazně málo, i když tohle to byla spíš náhoda. Řekl bych, že Říčka se chtěl mstít, spíš to byl takový nešťastný střet, při kterém Říčkovi vylétla hůl příliš vysoko. Dvě výrazné postavy pardubické hokejové historie. Ta hráčská Karda Krále žila postavu ještě před polovinou jeho kariéry a potom se psala hlavně v Cinci. Tady jsme viděli Tomáše Rolinka. Časný týmový manažer teď sleduje, jak si Pardubice poradí ve své druhé přesilovce. Pokus Matěje Blima. Machovský nepovolil žádnou dorážku. No, hlavně Sparta byla postavená tak, že Bliml nemohl prakticky nic jiného dělat, než střílet. Všechny možnosti přihrávky byly zblokované, nikdo nestal před Machovským. Byl to takový pokus úhlu, Machovský bez problému. Tady je ta série, kterou dnes mohou ohrožovat svěřenci Richarda Krále a Davida Havíře. V mistrovské sezóně 2004-5 na přelomu prosince a ledna, tehdy pod vedením Vladimíra Martince, 8 výher. A o 3 roky dříve pod vedením Josefa Palečka dokonce 9 vítězství v řadě. Připomínám, že ta letošní sezóna pro Pardubice začala velmi podobně jako ta výluková 2004-5. Tehdy Pardubice v prvních 6 zápasech ani jedna výhra a nakonec z toho byl suverénní titul. Takže dobrá inspirace pro současný kádr Dynama, protože i tady sledujeme velké vzepětí po nepovedeném začátku na přelomu letopočtu. Skvělé dvojice Horák Řepík dokázali tím napadáním sebrat pardubickým obráncům kotouč ještě dřív, než Pardubice poskládali nějaký pokus o zavezení puku do útočného pásma. V té první přesilovce v první třetině Dynamo měl velký problém vůbec usadit v útočném pásmu. I tahle přihrávka to rozhodně nezmění, naopak dopředu jde Vladimír Sobotka s Lukášem Rouskem. A ještě se ten puk odráží na spartianské hole Němeček. Rousek teď se snažil sklepnout kotouč za Kantora. Výborné postavení Lukáše Rouska. Nejprve se snažil tečovat a potom hned ke golmanovi, tak aby nemohl rozehrát. Poslabení úplně optimální. Získal buly v útočném pásmu. A ještě jednou Sobotková akce. Nepodařilo se mu úplně ideálně zakončit. Ten puk mu skončil mezi bruslemi, ale na oslabení jako paráda. Už nám dnes jednou předvedl, jak jsou skvěle pokrýt kotouč. Bylo to gólem na 3-0 pro Spartu a vidíte, že Kantor má další zákrok ve vlastní přesilovce. Mikuš. Mandát. Němeček. Puk mu propadl zpátky k Mandátovi. Kusí. Mikuš.
zkusí. Mikuš. Kamara na pravém křídle se teď teprve dostal ke kotouči. Valkantor varuje své spoluhráče, že už se blíží návrat učeného Roberta Říčky. Takže bez větších nervů Sparta zvládla ty dvě minuty. Sama měla dvě dobré střely. Svačina. Polášek. Pořáček. Se umotat Ondřeje Válu. Se mu to daří skvěle. Dostává puk na Sukela. Svačina. To je hleděta, můžeme říci, ex-vítkovická dvojice. Vladimír Svačina a Ondřej Roman. Řepík. Ondřej Roman si v minulém zápase proti Zlínu připsal svůj první bod po příchodu do Pardubic a hned to pro něj bylo hezké jubileum, 200 asistence v extralize. Teď se ale jeho trojka brání, Sobotka. Jan Dus a zkusil najít prostor nad levým Kantorovým ramenem. Sobotka. Holend. Ale ty problémy, vypadá to, budou ještě pokračovat pro domácí. Nakonec to řeší tímhle vyhozením. A nebude to žádný odpočinek pro tu pětici dlouhý, protože je to zakázané uvolnění. Ondřej Machala, vidíte ho v té pozici, kdy už opravdu má hodně zakyselené nohy. Sparta rychle vystřídá, bude čekat na vhazování a pojďte rychle hrát, protože teď jsme čerství a teď vás rozmotáme znova. Tak bude se o to snažit formace Davida Tomáška s Lukášem Rouskem a Janem Buchtelem. Uxy ale bere. Denis zkusí a teď udělal to nejlepší, co mohl pro svůj tým, i když o ten puk nakonec přišel a Rohlík teď musel opravdu spurtovat ze střídačky. Tomášek. Matýs. Znovu Ondřej Matýs. Tomášek. Puk. Z hole Petra Kaliny. Minul pardubickou branku, ale opravdu velmi často dnes i při poměru 5-5 vidíme podobný zámek, kde se Sparta dobrým pohybem a rychlou výměnou kotouše drží dlouho v pásmu. Tomášek. Přes Pavloviče dostal puk na Košťálka. Šmerha číhal před brankou. Tomášek pod tlakem Jana Koláře, ale dostal puk ještě na Říčku. Kalina. Ale teď trefil Říčku, který už mířil na střídačku, tedy Tomáška. Pech. A podívejte se, jak si tam v pohodě dojel ještě pro ten puk Šmerha. S těmito přihrávkami z rohu svého pásma dnes mají Pardubice velký problém. Teď zažili další pasáž, kde Sparta dusila v jejich pásmu, ale skóre se nemění ani po téhle přihrávce Lukáše Pecha. Stále Pardubice Sparta 1-3.
Možná lecko překvapí, že to jsou už 4 roky, co Martin Jandus debitoval v extralize. On už vlastně hraje 5. sezónu, ale zatím to byla pouze opravdu jenom krátké epizodní roličky v těch minulých letech. Ale letos se jedno z dvojčat Jandusových opravdu chytlo fantasticky ve Spartě a vidíte, velmi důležitá statistika pro každého obránce. A Tomáš Dvořák, který dnes chybí, další spartianský obránce, je na 4. pozici, ale Martin Jandus, to je velmi překvapivé jméno na čele tohoto pořadí. Přihrávka před branku. Si najížděl Poulíček, vždycky našel i tenhle kotouč. Dobrá práce Lukáše Pechana, věděl, kdy, který okamžik se tam vrátit, aby tu Pavlovičovi přihrávku překazil, jenom tak lehce vypíchl kuk do rohu. Pavlovice žádnou šanci neměli. Matěj Pavlovič, jeden z těch hráčů, který zažil to velmi zajímavé stěhování v průběhu sezóny mezi dvěma velkými rivaly, tedy z Hradce Králové do Pardubic. Na sezóně Hradci 26 zápasů, potom tedy přestup do Dynama, ale to je úspěšné působení v té první řadě. Pavel Kantor při tom slajdu posunul svou branku, takže Sýkora rychle reagoval a přerušuje hru. No, pro Pardubice možná škoda, protože tam se rýsoval přečíslení, tam se rýsoval break na jedno. Velmi zajímavá statistika, která bere vlastně zákroky golmanů proti střelám z první, nebo chcete-li z voleje, to znamená proti těm velmi nebezpečným situacím. A tady vidíte, že společně s hradeckým Štěpánem Lukešem a plzeňskou jasnou jedničkou Dominikem Frodlem právě pardubický golman patří mezi nejlepší. Můžeme říci, že po tom krátkém období, kdy pardubické brankoviště opanoval vladař, tak teď už si zase na ten stupínek vstoupil Kantor, který, už jsme zmiňovali, po 4. za posledních 5 kol je startovacím brankářem. V zápase v Olomouci ho velmi dobře nahradil Milan Klouček, který 30 zákroky přispěl k vítězství v Olomouci. Řepí. Letos už zažil jeden televizní duel, kdy měl hned po první třetině 2 góly, bylo to v Karlových Varech. Na začátku říme ještě před přerušením sezóny. Dost času ještě na další zásahy. A uvidíme, co teď vymyslí Vladimír Sobotka. Se měl Holand problém ve zdánlivě jasné situaci dostat puk za modrou čáru. Jiří Vála se před sezónou vrátil ze zámoří, ale dlouho hledal svoji pevnou pozici v obranných řadách. Po tom nepovedeném začátku dnes hraje 15. utkání, čeká na první bod. A už jsme dnes viděli jeden kuriozní odraz, teď musel být Pavel Kantor v pozoru. Vlastně skočil ze zhora na branku. Tak pojďme si připomenout, jak se Janu Buchtelemu daří proti týmu, se kterým vyhrál 2 extraligové tituly. Ta jeho přihrávka v první třetině byla 24. bodem ve 23. utkání proti Dynamu. Takže on si dlouhodobě drží průměr bodu na utkání právě proti Pardubicím. Rousek. Kalina. No a Petr Kalina se vydal až před Kantorovou branku. A teď mohl Buchtele přidat další bod. Si říkali, Martine, už po první třetině, že stav mohl být klidně 3-6 i přes ty góly. Ještě řada výborných zákroků golmanu. No, zejména Pavel Kantor tam vyčapal, co mohl teď zase. Tohle to byl skvělý zákrok. Andřej Román, dnes velmi nenápadný. Zřejmě zatím to pro něj začátek angažmá v novém klubu, ale hráč, který v minulých letech byl opravdu tahounem Vítkovic, tak jsme ho zatím neviděli v žádné nebezpečné situaci. Tak Sparta teď dostřídala a poslala na led svou 3. řadu Šmerha, Pech, Říčka. Lukáš Pech, Říčka, je hodně těžké pro Lukáše Pecha, ale Károvi ukazují, že se může pokračovat Hrádek, Mikuš, Matýs,
Matýs. Trefil hůl Sukela, Šmerha. Už za polovinou normální hrací doby. Skóre 1-3 platí od 15. minuty od toho kuriozního zásahu. Tady máme dva důležité hráče dnešního zápasu, Davida Tomáška a... Ještě jednou dobrý zámek, který tam předvedli Spartané, puk, který na modré čáře zachytili, Pardubice ztratili, pak to byla obrovská šance, kterou měl Jan Buchtele, trefili jenom Kantora. Bylo dnes dvou týmů, které jsou na vítězné vlně, zatím ta pohoda jednoznačně na straně soupeře, tedy hostů, Dvořáček, Mikuš, zády má Sukela. Andrej Mikuš dokonce v jednu chvíli vedl bodování svého týmu. To je obvyklá pozice pro tohoto vytáhlého slovenského obránce. Kusí. Přes snahu Blimla s Holendem. Ten puk vypadl z útočného pásma. Jandus. Poulíček. Blimla dostal puk na válu. Ten se pořádně napřáhl, ale proti. Byl Dvořáček. Nakonec skrotili domácí Pavlovič. Machovský raději tuhle trošku rozháranou pasáž přerušuje. No, Spartané pořád výborný pohyb. Když už ztratí kotouč, tak dokážou celou situaci dobruslit. Hodně se vrací ve středním pásmu a i v obraném pásmu jsou tam, kde mají být. Ale vidíte, že Dvořáček neustále pozbuzuje ten tým ještě k lepšímu pohybu. V třetině byla Sparta dominantnější, než teď se hra přeci jen vyrovnala ve druhé třetině. Ale zase je méně šancí. Matěj Machovský si po tom kuriozním momentu v první třetině možná může říct, tak je to v pohodě, teď už mám svoji normu, protože on v posledních čtyřech duelech s Pardubicemi vždy vychytal vítězství a vždy dostal jenom jeden gól. Tak uvidíme, jestli se dnes proti němu pardubická ofenziva prosadí výrazněji. Loňská bilance byla velmi kuriózní, protože Matěj Machovský proti Pardubicím vychytal třikrát identický výsledek, 2-1 v prodloužení. Je hlavně díky němu. A Sparta tak dobrou bilanci. Teď Michal Řepík už neviděl jiné řešení, než naprosto viditelné hákování hned před zraky rozhodčího Matěje Sýkory. Výhoda domácích a Machovského zákrok proti Kamarovi. Že k těm dvěma gólům z první třetiny teď Řepík přidává dvě trestné minuty. Přesilovka bude pokračovat po komerční pauze. Stále za stavu 1-3. Michal Řepík na trestné lavici a Richard Král teď velmi intenzivně maloval na tabulku. Cítí, že tohle může být klíčový moment, dotáhnout se na gol a konečně, aby domácím trošku více vyšla přesilovka. Rozhodně, domácí zlepšili pohyb, zlepšili hru, vyrovnali se Spartě a teď mají příležitost přiblížit se jí, co se týče skóre. Je pravda, že ty první dvě početní výhody nebyly úplně do učebnic ze strany domácích. Teď Jakub nakládal, Matěj Blimel, Patrik Poulíček, Matěj Pavlovič a Ondřej Roman. Ondřej Roman v posledních letech jednoznačně vedl vítkovickou přesilovku. Vidíme, jak se bude dařit v Pardubicích v téhle herní situaci, které má zatím jednu asistenci v jednom zápase svou 200 v extralize. Hosté mají na ledě Sukela s Dvořáčkem, dvojici vynikajících bruslařů.
a za nimi obraná dvojice Němeček Jandus. Paulovič. Blimel. Paulovič. Ondřej Roman. Paulovič se posunul na levé křídlo, nakládal. Paulovič. Jeho pokus končí golem, ještě tam byla slyšitelná teč, byl tam Roman s Pouličkem před brankou, každopádně Pardubice teď zvládli to, co naplánoval Richard Král a snižují na 2-3. Pouliček tečoval ten puk, nacvičená situace evidentně, podívejte se, jak si Pouliček odstoupí, nabídne čepel na backhand a posune ten puk za makovského betona, tady je obrana a prostě bezmocná. Se jít jedině do bloku té přihrávky, ale to je strašně obtížné, takže parádně sehráno. Osmý gól Patrika Poulička v letošní sezóně a druhý v početní výhodě. Takže Matěj Vachovský dnes tu svou normu neudrží, kasuje po druhé od Pardubic a situace je úplně jiná než na konci 12. minuty, kde Michal Řepík zvyšoval na 3-0 a právě teď sledoval tuhle akci z trestné lavice. A víme, jestli Pardubice předvedou další velký obrat. Se ovšem musí bránit a důležitý blok tam předvedl z domácích hráčů. Do bránce Michal Hrádek. Tomášek. Vždycky, když je tahle trojka na ledě, tak Pardubice mají problém s jejich skvělým pohybem ve svém pásmu, tedy Tomášek s Buchtelem a Rouskem. Pavel Kantor raději přerušuje tenhle kolotoč. Pojďme se ještě jednou vrátit na ten povedený moment Patrika Poulíčka. Jeho práce před brankou v téhle chvíli by se měl snažit slunit, přehrávka přijde na druhou stranu. Místo slunění, takové odstoupení a lehonká teč, tak, aby Makovský nedosáhl na ten kotouč. Předevčírem dva góly proti Zlínu, dnes tedy další zásah. Hráče, který dnes hraje 279. utkání v nejvyšší soutěži. Už je pechová formace, bude se snažit pokračovat v tom tlaku. Projít Jana Buchteleho, Košťálek. To je dobrá pozice pro Roberta Říčku. Říčka byl zády k brance, musel se trošku poutočit, pal tam pod tlakem, takže to zakončení nemělo patřičnou razanci, ale zase výborná výměna postů. Košťálek do útoku, útočník na modrou čáru. Teď si tam Říčka udělal prostor, přestože byl pod velkým tlakem. Ale ta střela byla trošku zblokovaná, aby se porazilo to, co měl v popisu práce. Tady Robert Říčka dostal kvalitní masáž od pardubického obránce a přeci jenom i tak dokázal vystřelit. Poulíček zpátky na ledě. Na Blimla přibrzdil Němeček, ten už hraje Jandus. Na utkání si Martin Jandus vytvořil své maximum, pokud jde o čas strávený na ledě v zápase. Teď ale jeho tým má problém a je vyrovnáno. Martin Pavlovič. Šestý gol rodáka Stopolčan a z 0-3 Pardubice vyrovnávají a pro Spartu je to nepříjemné deja vu, to, co letos už zažila třeba ve Vítkovicích nebo v Karlových Varech. Výborná práce Matěje Pavloviče, to není nějaký geniální bruslař, ale má skvělé hokejové myšlení. Teď zase naznačení toho, že půjde do kličky, rychlá změna směru kolem Němečka na osu hřiště, puk nad lapačku Machovského. On v posledních zápasech hraje velice dobře, dokáže nejenom střílet, ale hlavně připravovat šance pro svoje spoluhráče. No, Matěj Pavlovič je jednoznačně postavou poslední minuty a půl. Nejprve byl to on, kdo nabídl puk na teč přesilovce. A teď sám skóruje jeho 12. bod v sezóně.
už je teď více, než nasbíral v loni, kdy cestoval mezi Hradcem a právě Pardubicemi. No a pro Matěje Machovského tým duel proti oblíbenému soupeři, kterého porazil ve čtyřech vzájemných duelech posledních a vždycky dostal jenom jeden gol, končí. A v brance teď máme Jakuba Neužila. Hráče, který v dorostu a v juniorce působil ve Spartě, ale potom nadlouho odešel, hlavně do Prostějova, kde dlouho působil ve druhé nejvyšší soutěži. V letošní sezóně zatím 260 odchytaných minut. Sparta se mohla teď rychle vrátit do vedení. Znovu Buchtela a Rouskovi teď. Puk proskočil mezi bruslemi. Kousal. Něco Kamara zavezl puk do útočné třetiny. Kousal teď. Bylo důležité zvládl ten souboj na modré čáze a Tománci vedou. Robert Kousal završuje tenhle velký obrat společně s Janem Mandátem. Spartané až příliš hladově šli za tou kostičkou. Myslím si, že tady by trochu chladné hlavy daleko víc prospělo. Prostrčení puku, tam dva hráče přehraní a najednou ten puk se hosl úplně na druhé straně. Krásná kombinace. A to věci si opravdu věří a tohle to bylo přímo ukázkové. Strčení z jedné strany na druhou a Kamara měl před sebou velice jednoduchou pozici. Nemyslím si, že by nějakým způsobem Machovský mohl. Chtěl jsem to říct, že rozhodně nemůže za to, že Pardubice dávají góly, že spíš trenéři chtějí tomu s to nějakým způsobem s ním zatřepat, nějakým způsobem probudit. No tak, to se jim může dovolit. Špatně ukotvená, jo? Převrtá mají nově, aby to nevypadávalo, jo? Převrtáme tu bránu, jo? Teďka. Během 2 minut a 9 sekund Dynamo 3 góly obrací skóre. A jestli tady v první třetině Pardubice nepřipomínali tým, který je na vítězné vlně, tak teď přesně ukázali to, o čem hovořil Patrik Poulíček po minulém zápase. Tenhle tým se ani za nepříznivého skóre nesesype a dnes to jasně ukazují. Nepříjemné přivítání v brance pro Jakuba Neužila. A velká pochvala pro Roberta Kousala, protože ten začal celou tu akci u pardubické střídačky. Byl pod velkým tlakem, už to vypadalo, že by mohla Sparta jít do nějakého protiútoku. On dokázal ten přidržet. Dokázal ten puk nějakým způsobem prostrčit na druhou stranu. A ještě jednou, tady se dívejte na práci Roberta Kousala. Teď je u kotouče. Mezi třemi hráči dokáže ten puk propasírovat na druhou stranu a pak už Vála ve spolupráci se spoluhráči posunou ten puk na druhou stranu a Kamara měl jednoduchou pozici. Rodák z Toronta a jeho 17. bod v 19. zápase. Tohle tauk se opravdu Pardubicím vyplácí. Tak to je obrat. Jestli jsem po první třetině připomínal ten zápas s Třincem, což bylo první vystoupení trenérského dua, které zní téměř pohádkově, Král a Havíř, tak opravdu ten duel může nakonec pro Pardubice i podobně příjemně skončit, i když jsme v úplně jiné situaci tam. To bylo 7-6 až prodloužení. Hodně na tenhle výsledek se dnes můžeme dostat, protože dva týmy ukazují svoji ofenzivní pohodu. Kalina. Žička v jasném souboji v rohu útočného pásma s obráncem Válou. Tohle teď poslal k ledu Tomáše Šmerhu. Tady si ze střídačky najíždí Matuš Sukel. Roman. Hráček chce pustit do lepší pozice Matýse, ale ten je teď znovu u kotouče. Podívejte se, najednou je to Sparta, která jakoby trošku zmatkovala ve vlastním pásmu. A stále ještě nedostali hosté puk za modrou čáru. Jednou jsou to domácí, kteří jsou plní sebevědomí. Matýs,
jsou všech puků dřív, tak jako předtím Sparta. Tohle je opravdu prostý zlom ve vývoji zápasu a v pohodě a sebevědomí obou soupeřů. Kudrna. Polášek. A znovu se ukazuje význam těch zákroků Pavla Kantora v první třetině za stavu 0-2, 1-3, kdy nepustil Spartu do větší výhody. Tak nevím, jestli se dostaneme až na tahle čísla, každopádně zatím je ten zápas dnes vyrovnanější, ale podívejte se, v prosinci před 27 lety Pardubice doma dostali od Sparty naloženo 13-2. To je po zápase Kladno-Jindřichův-Hradec ze stejné sezóny nejbohatší gólově zápas vůbec v historii naší hokejové soutěže, tedy české samostatné extraligy. Tak úplně pravděpodobné to dneska není. Ale zápas je to pěkný, krásné akce. Útoky rozhodně převyšují obrany. Na Polášek čeká na první gól ve Spartě, ale zapadl velmi dobře do známého prostředí, kde už loni začínal sezónu před odchodem do Tampere Tampere, do finské nejvyšší soutěže. 5 asistencí zatím v 7 duelech. Zatím Miroslava Hořavy. Poulíček. Konec kuk do pásma, zavezl Klimel. Přihrávka nevyšla. Dokovalý Mikliš. Mikuš. Poulíček jde za pukem. Proti němu Ondřej Mikliš. Horák. Jak zareaguje elitní spartianská řada na tu náhlou ztrátu vedení. Zakázané uvolnění domácích. Tady máme hráče, který se do Sparty vrací už po několikáté. Adam Polášek. Tady Roman Horák. To se blízko hlavně 5 body při té demolici Zlína 10-0. Ti tomu patří mezi vůbec nejproduktivnější hráče celé soutěže. Zápasem se 13 góly dělil o 4. místo v tabulce kanonýru a byl také v top 500 budování. Teď už je ale na ledě formace, která dnes, řekl bych, je nejnebezpečnější, pokud je opravdu o jakékoliv jejich střídání. Samozřejmě první řada dala 2 góly díky Michalu Řepíkovi, ale trio Tomášek, Buchtel, Rousek, řekl bych, je nejdominantnější v tom, jak si počíná v útočném pásmu dnes. Rousek. Pavlovič. Teď Neužilo stále čeká na nějaký opravdu zákrok, který by se dostal do zápasu. Hned ho Pardubice přivítali po té, co byl v akci 38 sekund 4. gólem. Andát. Holend. No. Tak Neužil. Ale neužil ani tenhle moment. Tomášek. Už dále. Věnoval puk Mandátovi, hole. Poslední minuta druhé třetiny, které během 2 minut a 9 sekund 3 zásahy zcela změnily scénář tohoto duelu domácí. To je nenápadné nahození a vidíte, když je golman nerozchytaný, tak i to může nedělat velké problémy. Už byl nakonec rád, že ten tu klapačku aspoň vyrazil. Jakub Neužil už v letošní sezóně zažil situaci, kdy šel do rozehraného zápasu ve třetím utkání Sparty v Mladé Boleslavi, kde Matěj Machovský tehdy inkasoval například gol od Davida Šťastného ze středního pásma. Tak ho také střídal v průběhu utkání. V tačném gardu to potom zažil proti českým Budějovicím, ale tam to nebylo střídání kvůli
špatnému výkonu. Tam vlastně dostal pouze jednu branku, tam byl zdravotní důvod, proč utkání proti jeho Čechům nedochytal. Teď je hra na opačné straně, Němeček, Polášek. Tohle je dobrá pozice, do které se dostal Andrej Kudrna. Hráč, který ve Spartě kroutí už šestou sezónu. Promiň, Andrej Kudrna už byl unavený, on šel tak z povinnosti napadat, dostal ten puk trošku do záklonu, nemohl se pořádně do té rány opřít. Proto to zakončení skončilo tak snadno, tam to rově klíně. Teď prostouchl ten puk Matěj Bliml na Juraje Mikuše. Vazování, kde puk zůstal pod bruslemi obou centrů. Tak duelu týmu, které se vezou opravdu na vlně euforie, je to po druhé cítit úplně jinak než po té první. Pardubice dali 3 góly během 2 minut a 9 sekund. Vyhnali Matěje Machovského z branky, což se jim v posledních sezónách nikdy nepovedlo. Naopak se proti němu trápili a vedou 4-3. Se tedy vstupují do třetí třetiny za stavu 4-3. V jejich brance je tedy po té třetí inkasované brance už Jakub Neužil, který první zápas v kariéře v extralize, který chytal od úvodní minuty, strávil právě tady v Pardubicích. 15. listopadu tu 19 zásahy pomohl Spartě k vítězství 3-1. Má v extraligové kariéře jedinou porážku, a to v Olomouci 20. listopadu. Jak s ním v brance si Sparta povede ve třetí části. A začíná hned šancí Davida Tomáška. A ještě přihrával před branku. Tak Davida Tomáška teď máme v té první formaci společně se Sobotkou a Řepíkem. Takže zřejmě nějaké přesuny ve spartianských útocích. Horák, ten teď stojí už připraven u mantinelu, takže zřejmě bude hrát s Buchtelem a Rouskem v tom druhém útoku. Takže první reakce na to, jak Sparta promarnila to třígólové vedení. Ano, Roman Horák už teď naskakuje Buchtelemu a Rouskovi na led. Polášek. Mimochodem jeden zápas, který letos Sparta měla dobře rozehraný a nakonec ho prohrála v prodloužení, zažil ještě na straně soupeře, kdy Vítkovice ve třetí třetině doma Spartě dali 4 góly během 5,5 minuty. Později sice dostali vyrovnávací gól, ale nakonec ten duel vyhráli v prodloužení a Adam Polášek, který je teď u Kotouče, v tom zápase měl hodnocení +3. Buchtele. Rousek, ale puk k němu se nakonec nedostal. Mandát nahazuje a potom byl dohrán Miklišem. Polášek. Říčka, Šmerha. Polář, Říčka. Jsem Polář úspěšnější v tom souboji uhrazení a předal Kotouč Rohlíkovi. Čtvrtá pardubická řada na ledě. Machala. Kolář a před Neužilem tam teď projížděl při Machala. Zase hodně takový nejistý zákrok Neužila, on měl na chviličku zakrytý výhled. Co se rád, že ten puk vůbec trefil. Sukel. Dobré čáře zasáhl Vála a teď samozřejmě Sukel nemohl pokračovat, protože už předtím byl v offsideu Davide Dvořáček. Tak pojďme se vrátit k té situaci. Tak bohužel tady nevidíme, kdo byl tím posledním pardubickým hráčem, který se dotkl Kotouče.
Satel už po první třetině změnil Roberta Kousala na Juraje Mikuše a podívejte se, jak produktivní je trenčínský rodák v letošní sezóně. Patří mezi 5 nejproduktivnějších zahraničních hráčů naší soutěži a hlavně v této pěci jako jediný obránce. Vidíme, jak to nakonec dopadne s tou brankou. Ještě jednou po stopách té situace. Kolášek, Mikuš se dotýká kotouče. No, Kolášek už hraje sám dozadu. A od té chvíle už se o ten gol postarali hosté. Takže opravdu Juraj Mikuš, zřejmě správně, jeho 4. gol v sezóně a 16. bod. Navíc on si potom připsal i asistenci u trefy Kamary, takže opravdu vylepšuje ta svá už tak skvělá čísla v tomto zápase. Sobotka. Marta zřejmě stahuje sestavu na 3 formace a teď velkou šanci měl David Němeček a nakonec je to gól. Raději to ještě pojišťoval Michal Řepík, ale vypadá to, že David Němeček svým druhým letošním gólem v extralize vyrovnává. No teď asi Spartané budou doufat, že ten puk byl za brankou čárou, protože pak přišlo písknutí a Řepíková dorážka už byla po odpískání. Ano. Ať už ten puk byl nebo nebyl za brankou čárou, tak Řepíkův gol nemůže platit. Rozhodčí přerušil hru. Se podívejte, jak Jakub nakládal ten puk. Oblízí, no. Z prvního záběru mi přišlo, že za čarou nebyl. Z tohoto spíše, že ano, ale samozřejmě vždy je matoucí ten úhel pohledu kamery. Tady to vypadá, že tam kousek bílého na chviličku blízkne, ale... Samozřejmě ta kamera, tak tahle by nám mohla říct víc. Záběr. Ano, ano, je to gól. Je to gól. Tohle by měl být rozhodně gól, Jakub nakládal. Tady vidíte, puk hraje už v situaci, kdy je za brankovou čarou. Ano, a protože leží na ledě, tak tenhle záběr můžeme považovat za platný a vypovídecí. Takže druhý gól by to měl být pro Davida Němečka. A Oldřich Hejduk to také potvrzuje. Čas 43.19. Zlínský Odchovanec David Němeček hraje 170. utkání v extralize. No a pochvala Vladimíru Sobotkovi zase, protože tam na tom levém křídle odvedl spoustu práce Němečka, tak mohl vyslat do toho postavení až před soupeřovou branku. Tady vidíte Vladimíra Sobotku s 1,70 na helmě, po jeho levici Michal Řepík, dnes dvougólový střelec. Čas 43.19. Oprava čas 43.17. Tak David Němeček, který první gól dal doma proti Plzni v 14. kole. Samozřejmě 1-3 byl jediným úspěšným střelcem Sparty. Zase přináší další zápletku k tomuto už tak zajímavému duelu. Tomášek. Kousal. Kamara. Bude první rousek. No a spartianská lavička se teď zlobí. Byl podražený. Viděli tam, ano, faul od Roberta Kousala, nikoliv ovšem rozhodčí. Kolášek. Říčka. Začíná před Šmerhou, ale Tomáš Šmerha nakonec je u puku a před brankovištěm číhal Říčka. Je tam několik pardubických hokejek Šmerha. To vypadalo, že Říčka tam proskočí do další šance. Tomáš Šmerha dnes v každém střídání potvrzuje, že nejenom, že patří mezi nejproduktivnější hráče svého týmu, ale také mezi ty nejlépe si plnící defenzivní povinnosti. Košťále. Má zatím tak produktivní sezónu jako tu loňskou, kdy dal 14 gólů, teď je Kotouče Jan Košťálek a tuhle kombinaci chtěl zakončovat Dvořáček. Sparta se jenom stále pokračuje se všemi 4 formacemi. Němeček, poslední střelec.
Musí. A kládalo Varána. Bála. Musí, jenomže byl zbržděn a podobný pardubický útočník se dostal do postavení mimo hru. A ještě jednou ta branková situace. Kovalková rána a Němečková dorážka, která se prokutálela až za brankou čáru. Kovalková si pak zahrál ještě na brankáře proti Michalu Řepíkovi. A důležité je to, že tenhle byl přece jenom malinko za brankou čárou. Staral se o to David Němeček, který loňskou sezónu strávil v týmu Luko Rauma v finské nejvyšší soutěži. Už. Sobotka se k puku nedostal, čekal na něj, jestli k němu dokrouží po mantinelu, ale nakonec z toho byla šance pro Machalu. Mikuš trefil Horáka. Kolášek. Blinul byl teď velmi dotěrný, potom přišel hokejku. Dneska se podíval na Jindřicha Hejduka, rozhodčího, ale neviděl nedovolený zákrok. No, byl tam. Polášek jasně tu Blimlovu přidržel v tom pádu svém. Už jsme ve třetí třetině asi viděli opuštěný faul Roberta Kuksela, teď i Rama Poláška. Mikliš. Teprve 12. extraligový zápas Ondřej Mikliš. Sezóně 10 zápasů za Kladno, šance lize. Teď povedená rána Košťálka, pardubický hráč je bez hole, konkrétně Jan Kolář, to teď samozřejmě byla komplikace pro domácí v té situaci před vlastní brankou. Kamara teď opustil útočné pásmo a mohl pokračovat v tom forecheckingu. A znovu je u kotouček Kamara, jenomže tam byl teď už i odpískaný nedovolený zákrok. 2 minuty za sekání. Sparta si zahraje teprve druhou přesilovku v zápase, který je nerozhodný 4-4. Tak Martine, už v předchozím střídání jsme hovořili o tom, že Robert Kousal asi měl být vyloučen za to podražení. V uvozovkách dočkal se teď a vidíte, že patří boje nejvylučovanějším hráčem svého týmu v letošní sezóně. A ještě jedno seknutí přes ruku Tomáška. No, v tom manévru neodhadl, kam Tomášek pojede a aspoň tam tak trošku alibisticky hrábl hokejkou. Tady mandát Ondřej Mikliš, dostal Mikliš. No, mandát nebyl spokojený, všiml jsem si, že se velice ošklivě díval po Miklišovi. Tam byl loket trochu vysoko. Uvidíme, jestli mandát si někde Mikliše najde. Tak Sparta zatím hrála pouze jednu přesilovku a v jejím úplném závěru skóroval po přihrádce Davida Tomáška Michal Řepík, to byl úvodní gól zápasu, Horák. Jestli i v téhle situaci Sparta potvrdí, kdo má nejlepší přesilovky v extralize, Michal Řepík útočil na hat-trick. Teď neměl puk pod kontrolou a možná se pokusí i rychle zaútočit. Dejblin, on tam byl sám. Užil rozehrává.
Tomášek. Zmiňovali tu skvělou bilanci Pardubic, které v předchozích 9 zápasech bránili všechny soupeřovy přesilovky. A vzhledem k tomu velmi nepovedenému začátku soutěže stále jejich úspěšnost druhá nejhorší po brněnské Kometě v celé extralize. Právě v situaci, kdy se brání v oslabení Košťálek. Rousek, Košťálek zkusil sám poslat puk na Kantora, Buchtele, Pech, Buchtele před brankou, ještě se puk dostává k Rouskovi. Rousek, kombinace mezi kruhy na Říčku. Tak druhé oslabení Pardubice v zápase zvládli a navázali na tu úspěšnou sérii z předchozích kol právě v téhle herní situaci. A je asi největší šance, kterou měl Michal Řepík. Možná příliš moc se snažil dostat ten puk ke vzdálenější tyči. Minulo dobrých 20 cm. Pardubice teď mnohem lépe, než v té tom prvním oslabení vystupovali proti Spartanům. Nedali jim čas, prostor na nějakou kombinaci. Přitom drželi ten box kompaktní. Asi to druhý dvougolový večer v letošní sezóně pro Michala Řepíka. Kudrna, Mikliš. Pála přibrzdil kotouč směřující k Dvořáčkovi. Ale to je Rosova motorová myš v té čtvrté spartianské řadě. David Dvořáček, Polášek. Sprint za kotoučem, který putuje po mantinelu mezi Svačinou a Miklišem. Až teď si mohou domácí oddychnout. Mikliš. Polášek. Dokázané uvolnění hostů. Michal Řepík už se jednou v kariéře potkal v jednom klubu s Alexandrem Salákem, který sice zatím v extralize neodchytal ani jedno utkání, ale oba dva se krátce potkali v sezóně 2009-10 v NHL v týmu Florida Panthers, kde oba dva marně usilovali o pevnější pozici. Alexander Salák to měl těžké, protože tehdy byl jasným vládcem panteří klece jeho krajan Tomáš Vokoun, který ve stejné sezóně potom v jejím závěru vychytal titul mistrů světa pro český tým. A tehdy se na Floridě sešla česká kolonie srovnatelná s tou v Pittsburghu v době, kdy tučňáky koučoval Ivan Hlinka, protože kromě Alexandra Saláka a Michala Řepíka tehdy v týmu byl Tomáš Vokoun, Michal Frolík, také Radek Dvořák, Rostislav Oleš, Kamil Krebs. To byla opravdu silná česká ekipa. Michal Řepík tehdy dostal šanci v 19 zápasech za Floridu a dal 3 góly a přidal 2 asistence. Buchtele. Hozeným kotoučem jde Houlen, za zády má Tomáška, který si nakonec bere Buchtele. Handál. Kamara. Víte se, jak si zpracoval kotouč a už to vypadalo, že půjde do backendové koncovky. Tomášek. Rousek. Košťálek. No i proti Paulovičovi s Kamarou. Teď si pohlídal puk, ale potom v sedě se marně díval na rozhodčího, jestli odpíská faul. Poulíček, Mikuš, měl spoustu prostoru, víte se, jak dlouho vyčkával, konec trafil Tomáška.
Mikuš. Tady prostor pro Matěje Blimla. Dokázal teď svou herní pohodu. Nakonec rána Vály, která se odráží k Nakládalovi. Blimel. Teď si bere Horák. Levém křídle má Sobotku. Řepík už je před Kantorem a Sobotka to zkusil sám z ostrého úhlu. Já trošku spolehal, že všichni budou očekávat přihrávku na Řepíka u druhé tyče. Zápas se teď přelévá tam a zpátky. Tady dlouhé střídání, Spartani potřebovali rychle odejít a Matěj Blimel toho využil jako čerstvý muž na ledě. Kolem Rouska udělal pěknou kličku. Střela z velkého úhlu, backhande, možná tam místo bylo nad neužilovým ramenem. Tor musel být znovu ve střehu a ještě se ten puk dostal na spartianského Ezepíka. Viděli jste jeho pohotovost. Okamžitě zadovkou puk posílal Sobotkovi. Ezepík už to zažil jeden tříbodový zápas. Při to jednoznačné výhře nad Zlínem měl gól a dvě asistence. Šmerhal se snaží dostat pod tlak Koláře. Němeček, Jandus a Kantor. 7 minut a 28 sekund do konce třetí třetiny. Kolář se teď rozlobeně ještě oháněl po Tomáši Šmerhovi. Zápas dvou týmů, které prožívají skvělý poslední měsíc roku, je nerozhodný 4-4. Každou příležitost během komerčních pauz, aby se obrátil ke svým hráčům a využívá tabuly, na které maluje nejrůznější situace. No, v té poslední malovce byl velký důraz na prostor před brankovištěm Pavla Kantora. Dnes chce Richard Král vyrovnat svou bilanci vítězství a porážek v pozici hlavního kouče extralize. Dneškem 21-22. Vlastně jeho třetí angažmá na pardubické střídačce. Tam dělal asistenta po té, co v téhle pozici nahradil další pardubickou legendu Otakara Janeckého. Vanda. Jsme v posledních 7 minutách normální hrací doby. Němeček. Kousal, teď se chtěl rychle obtočit kolem Šmerhy. Kamara. Práce teď s ním měla spartianská dvojice Šmerha Jandus. Pech. Dívejte se, jak dopadl ten souboj. Paulovič se srazil se spoluhráčem Houlandem. Lukáš Pech měl dál puk v moci. Se ho snaží získat zpět. Proti Paulovičovi. Kolář. Paulovič. Kolášek. Tedy Tomášek. Poštálek. Mají znovu domácí. Poulíček. Mikuš.
znemožnil Tomáškovi myšlenky na rychlou protiakci. Brousek. Polášek. Řepík. Tady se dál Horák. A tady je ve skvělé pozici Michal Řepík. Pozice byla skvělá, ta střela samozřejmě nebyla zas tak jednoduchá. On ten puk skákal, ta žabička nepřistála přesně na placku, na čepel, jak by měla. Ale byl tam úplně volný a spoluhráči ho velice dobře viděli. Sobotka už odjel na střídačku. No, Pardubice už se nikam nepoženou, teď oni na místě nějaké bláznivé napadání a ztráta puku v útočném pásmu. Z toho ofenzivního hokeje teď máme naopak partii, kdy už opravdu každá branka může být osudová. Kousal, Bála, Mandát, Ondřej Vála, Kousal. Kládal. Němeček. Se spoluhráčem Říčkou a nakonec z toho mohla být šance pro Roberta Kousala, ale tomu puk také utekl, ale teď ho připravuje do skvělé pozice pro svého spoluhráče Jan Mandát a je to 5-4 pro Pardubice. No trocha odvahy v útočné pásmu při napadání. Obrovská chyba Spartanů, kteří tam posunuli ten puk, který měl jasně pod kontrolou. Tak posunuli na hokejky Spartanů. Kousal krásně našel Mandáta, ten nezaváhal v ideální střelecké pozici. Velká chyba Spartanů. Nejprve při rozehrávce, potom při rozebrání hráčů v obraném pásmu. A Jan Mandát, jeho pátý gól za poslední čtyři zápasy. Robert Kousala si připisuje asistenci, opravdu vybojovanou. Pardubice vedou 5-4. Tomášek. Buchtele. Košťálek. Tohle pokrytý. Brousek. Rozmýšlel rozehrávku Polášek. Štěláka už naskakuje Mikliš. Sobotka. Modré čáře si poradil s tím poskakujícím kotoučem Mikliš, ale ani Sobotka ho neměl zrovna v klidu. Svačina nahazuje. Něco přes 2,5 minuty. A Sparta na to, aby srovnala zápas, ve kterém přitom na začátku jasně dominovala a vedla po necelých 12 minutách 3-0. Nakládal, Kousal. Pardubice si ale zatím počínají tak, že se nenechávají dostat pod nějaký tlak. Pech. Pavlovič odpaluje puk. A začíná už 59. minuta. A po druhé to Sparta zkouší tímhle nastřelením, ale zatímco předtím
se Eising nepískal, tak tentokrát byl nejblíže ke kotouči pardubický hráč. No a to typické nedáš dostaneš. V téhle chvíli byl Řepík úplně volný, přišla mu žabička od Horáka a neúplně ideálně mu sedla na čepel a z protiútoku. Dost přenesení jeli na druhou stranu a Rodice dále zatím ten rozdílový gol. No tak jeho jediným hat-trickem zatím stále zůstává ten ze závěru základní části na jaře 2018, kdy do Sparty přišel v průběhu sezóny z bratislavského Slovanu a třemi góly tehdy sestřelil Mladou Boleslav. Nakládal. Tečovaný puk, 100 sekund do konce normální hrací doby. A Pardubice právě tenhle časový úsek dělí od 8. vítězství v řadě. A vyrovnání druhé nejlepší série v historii klubu v rámci české extraligy. No, Miloslav Hodala si možná bude jako jedno z novoročních předsevzetí dávat to, že se svým týmem už nebude chtít takhle si komplikovat zápasy, ve kterých jeho tým dominuje. Připomínám před Vánocemi skvěle rozehraný duel v Karlových Varech, vedení 4-0 ještě na začátku třetí třetiny a nakonec prohra v prodloužení. Jakub Neužil zatím zůstává v brance, ale teď už sprintuje na střídačku. Místo něj naskakuje Lukáš Pech ve chvíli, kdy má puk v Košťálek, ale jeho pokus byl zablokován a Pardubice na jistotu obloučkem do středního pásma řeší situaci. Přidávka rukou. Možná zbytečně teď Spartané se dopustili tohoto technického přestupku. Takže Jakub Neužil jde zpátky do klece. Na ledě teď je Horák s Řepíkem a Sobotkou. Za nimi obraný pár Němeček, Polášek. Toho obránci teď v debatě o tom, jak se rychle dostat z pásma. 60 sekund před koncem normální hrací doby. Michal Řepík, dvougólový střelec, zároveň také hráč, který byl na trestné lavici v situaci, kdy Pardubice rozjeli ten velký obrat ve druhé třetině. Se nabízel na modré čáře, ale Spartané musí bojovat o kotouč. Horák tam se Sobotkou v rohu. Kolář jde za pukem ve chvíli, kdy Lukáš Pech je znovu jako šestý hráč v útočném pásmu a bojuje o puk s mandátem. Robert Kousal dostává puk znovu na soupeřovou polovinu. Polášek, Řepík. Řepík chtěl proskočit mezi mandátem a Kousalem. Pech. Kamara teď zdržuje Spartu v jejím pásmu. Posledních 20 sekund. Řepík nastřeluje a za pukem šel Horák. Ale je to znovu zakázané uvolnění. Jakub Nakládal byl u puku první. A vypadá to, že Spartě se už po třetí letos stane, že skvěle rozehrané utkání prohraje. A zatímco ve Vítkovicích a v Karlových Varech to byly porážky až prodloužení, tak dnes zatím tým Miloslava Hořavy nemá ani bod. No, Kanaděni rádi mluví o tom slově momentum, kde se převalí ta psychická převaha nebo ten zápas na druhou stranu. A dnes to bylo skutečně to vyloučení Řepíka, které Pardubice dokázali využít gólem na 3-2 a pak už byli na koni. Naposledy Sparta nebodovala 1. prosince, kdy prohrála v Třinci 2-4. V té době 9 zápasů vždy alespoň s jedním bodem. To byl ten případ promarněného vedení v Karlových Varech. Teď je pro ně situace opravdu velmi špatná, protože se vhazuje v jejich obranném pásmu a navíc vhazování zvládl lépe Jan Mandát. Pavlovič. A byl to Poulíček samozřejmě, který uspěl na to vhazování a pardubická střídačka se může radovat, protože vyrovnává ten výkon svých předchůdců z výlukové sezóny 2004-5, kdy Pardubice tehdy stály na takových jménech jako Jan Lašák, Petr Čáslava, Aleš Píša a v útoku Jan Bulis, Milan Hejduk, Petr Sýkora a další.
Miloslav Hořava musí zkousnout další velmi hořkou porážku v zápase, ve kterém jeho tým měl skvělý start a vedl 3-0. No ale klobouk dolů před Pardubicemi, protože opravdu ten zápas se nevyvíjel dobře. Po první třetině by se na ně vsadil málo kdo, protože Sparta jasně válcovala. Nakonec se dokázali zvednout hlavy a celý zápas zvládnout. A Sparta musí zapomenout na to, že by zaútočila na vedoucí pozici Cince. Vítězný gól si připisuje z času 55-52 Jan Mandát, pro kterého je to první vítězná trefa v letošní sezóně. Sparta tedy poprvé v ročníku prohrála s Pardubicemi poté, co první dva duely vyhrála 7-1 a 3-1. Dnes v Pardubicích odchází poražena 4-5. A my všem hokejovým fanouškům přejeme vše nej do nového roku. Hezký nový rok.